Hornické muzeum v Příbrami připravilo na 17. června zajímavý koncert, kde se budou zpívat hornické písně. Ten koncert se jmenuje Staré havířské nebo hornické písně. Bude proveden zde v areálu dolu Vojtěch v šachetní věži a předvede ho komorní smíšený sbor doktora Vladimíra Vepřeka pod řízením sbormistra Pavla Šmolíka. Tento koncert je vlastně výběrem zajímavých hornických písní, jak už prozrazuje název, od doby renesance až po 20. století. A součástí toho kulturního programu bude zároveň i povídání nebo vstupy, komentované vstupy o jednotlivých hornických písních, které vznikaly v určité době, to znamená o jejich tradici, o jejich historii. A v kontextu s tím bude rovněž i zmínka o dějinách příbramského hornictví. Ty historické exkurze provede paní ředitelka Státního okresního archivu v Příbrami doktorka Věra Smolová a já si dovolím povídání o dějinách příbramského hornictví. Všichni zájemci jsou srdečně zváni do dolu Vojtěch a co se týče vstupenek, je možné je zakoupit ve všech pokladnách Hornického muzea Příbram, takže posluchači a diváci televize Fonka jsou zváni na důl Vojtěch v pondělí 17. června od 19 hodin.